Čau tady, tady je Michal a Zekira. Čau tě. A vítáme vás u třetího dílu naší části projektu, kde stavíme přístav. A co dnešní díl budeme dělat, Zekir? Tak budeme dorobit ještě osvětlení mostu a je se vrhým na dom. Jo, jinak malinko jsme tady před natáčením hráli za kamerou. Tak čili já si pouštím stopky, dneska máme pondělí 27. února po 7. večer nebo na večer. Tak stopky běží a všechny ty změny, co vám teďka budeme ukazovat, tak jsou dělaný teďka před natáčením. Jak to už tady hrajeme, se můžu podívat. Pod pěti, takže nějakou hodinu a půl, tak můžeme. Teď tady už vidíte nějaký, že tady jsou nějaké první změny, že máme to asi právě, tak jsme to postupně dělali, ne? No. Čili já jsem tady udělal tady tu cestu, taky tady mezi tím dělal tady tu lávu, plus tu fontánu udělal. Zároveň taky udělal na ty mostony, takže to už je teďka kompletně hotový. Potom osvětloval tu cestu Zeky hlavně. Tady jsme udělali ty stromy, stěnu. Tady jako Zeky musel takový pěkný osvícení, tady těch pomocí těch dýní a těch listů. Jak ty stromy můžu ukázat, že to byl můj nápad. Tady vidíte. No, takhle pěkně to svítí. No, a potom teďka jsem musel na 4 hodinky jít a Zeky tady mezi tím postavil tenhle barák. Tak Zeky, můžeme jít ukázat? Začít nejřině je. No to už něco máš, kytičky. A tady takhle. No. A dneska tady Zeky tady teďka bude dodělávat ten interiér ještě tady nahoře v patře a to je větraně. Ale já tam budu dělat to osvětlení té cesty. Tak já nevím. To vyzerá. Je to všechno, co jsme takhle udělali. No. OK. Takže já jdu dělat to osvětlení a takže budu potřebovat ploty, lampy, trapdory. Sem bych dál. Počkat, dal bych sem. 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 Je to pravda. No, sorry. Dík. Tak. A tady už to svítí tohleto, OK. Teďka jenom naproti. Kde tady mám ty poty? A dva, tři. A dva. Tři. Dva. Čekat, už jsou tři. A i tak je to obudnější. Že bych to udělal 4. Tak ještě jsme se trošku tady jeli prohlítět a Kir? No. Platí to teda, jak jsme se dohodli, že děláme ten přístav, že bude stream, jak budeme stavit ten most. No. Takže já si nevím, že to těšit, až bude dokončený přístav, bude až stream na most. Thank you.
jo? Tak mi koukáš, jak vypadá ten common test ještě. Je tam nějakých 30 asi, nebo 40 no. Počkaj. A 29 no. No tak. Čas? Nepíše mi to tam, nevím prečo. Už renderujem do 60 FPS. Ty renderuješ? Teraz nie, no a už nebyl renderovat do 60 FPS. Jo. Pojď, jaký ty myslíš, taková frekvence těch lamp bude stačit? Co bylo už tak? Tak jsou... To je jako vždy 4, ne? Tak já nevím. Co to pak, to 4 nejsou v některých místech? Pej takhle. No. Tak já jsem nastrkal asi ghoststony. Ty jsem dal ghoststony a mohl se rozsvícit na toho moře. Tak to je dobrý, no. Sranda se na ty boty trefit. Jak to je s designem? Pohodu. Jo? Když tak nad tím přemýšlím, tak to udělám ještě takhle. No tady ne, tady už to jde. Já chci ti povědět něco, ať to není tak tichý. Něco? Já nevím, co třeba teďka děláš. Torčkuji. Co torčkuješ? Dom. Aha. Tak jsem potom zvědavý, co s tím uděláš. Jsem možná malinko nesil ty boty. To je tady. Já dobrý, takhle to bude stačit. Já si to neřeším s těma točkama, ať to neskazíš. Kdyby no. Kdyby barák si postavil. No. Kdybyže věc města, tak by to bylo lepší. Co? Kdybyže věc města. Tak, já musím to stavit tady hnedka, můžu to postavit. Tak to máš až. Tak tam postavit další. To je jedna. Už máš nápad? To je něco také jisté, jako je toto. Jo? Tak ještě vlastně budeme stavět ten maják a... To je všechno, ne? Udělat je budu samostatné. Aha. To je jako, já myslím, že pod tím přístavím, to bude všechno už, ne? Čili já doufám, že... V příštím díle bychom teoreticky mohli udělat ten maják, ne? No. Tak ještě to nám chybuje dvě domy. Co? Tak ještě to nám chybuje dvě domy v hodě. Byl samostatný, tak ty dvě domy ještě cesty k tomu. Tak cesty to můžeme tady vždycky dělat za kamerou. Když se to máš, to nemusí být na kameře dělání cest. Co vlastně to okno? Otvěde. Já jsem vždycká hudba mě začíná hrát. Jak jsme se taky nebavili a... Teďka v přesnu, to budou dva roky, co jsme tak na těch diamantech začínali. Víš, jak kdyby to bylo? Já jsem si to schválně napsal. Chceš to říct? No. Byl to čtvrtek, 12. března, čtvrt na 4 odpoledne. Takže ještě nějakých 14 dní? Tak já nevím. Vy máte rodní prázdný příští týden?
No. Vy taky. Co vy teď tak to máte, ne? No. Tak. Uvidíte. Víš už, jak to bude nějak s časem? Jestli to sami kam jdeš nebo? Tak zatím nic nevím. No je to hrozně jak ten čas letí. No. Asi musíme nevěc. Určitě ne. Tak ještě a zrovna to to. A to bylo to zajímavé. Tak se pá tebe. Ještě jo. Káš, nahoře co se dělá? Oh. Oh. Dobře ty. To podle mě trošku čeká, tam uděláš ohřící. A co bude tady tam? Armor stand. Jsem zvědavý, co tam někdy potíš. Tak si hodně dlouho na sobě jak nějak. No. Ale to ještě? Ještě? Co dělá do toho panáčku? No už asi ne. Ne? Mě se napadlo, co by si tam mohl dát, počkej. Možná to tady. To se budu nemyslel, to je. Drevo tam. Tak je, co pár se ti vysa? Ještě. Jestli je to zvenku. Já ho to zvučku. Aha. Tam se. Co? Čemu ničíš dřevo? Já nic neničím. To byl Enderman. To čorba, jsem ho viděl. Ještě je pět. To bych dával za ty truhly. No. Po co pás, co jsem ti tam měl udělal? V žebříku. Běž k šebříku. Oh, co very good. Pěkný, jo? Co dáme? Co dáme tyto? Ne, počkej. Víš, to nic nejde. Už tam je kaktus. Ty tam vidíš? Ne. On je to rozbil. Našel jsem to zpět. Teď ho tam zase nevidím já. Ach, jo. No tak. Jaký se teď? Tak, to je to zase. Je trošku natočené, ale tak čo. Je to taký chudobnější domček. Však jo. Tak asi už má ten druhý, tak kde by ten bys chtěl, tam už máš koukance do ruku. Doom 2. Tak 2 nebo 3 to je jedno, ten začne mě asi. 3, no. Tak to je jedno. Tak asi bys musel se zbavit nejdřív tí trávy, ne? Nebo bys mohli se vrhnout na maják. Maják bych uděláš nakonec. Jak kdybych udělal ty domy, taky už jen tady je postavený, tak proč teďka dělat zase něco jiného? Ok. Okay. Tak zbavíme se ty trávy. Tak moje že si nabereme nějaké boky. Hm.
A mohl mi ty bloky taky ničit, co? No. Tak. Však potom tu zbývající si donič. Já udělám ten základ. Ten hrubý základ, jak se říká. Tak já si myslím, že takhle asi stačí, ne? Počkej. Jsem zvědavý, co myslíš za bloky. Tak to vadí, jak je tam týstí ta tráva. Tady ještě ústí. Tak je dobré. Já to už mám vyskupit. Co taky, co bereš za bloky? Tady co myslíš takhle? Tráva stačí? No, jedna mi pryč, jedna. Dal by ještě ty další, druhou? Zekr. Može. Už není. Co? A tady nějaký vetřelec. Už není vetřelec. Kamením. Co budeš jít za dveře? Tam mě bude ještě. Aha. Tak. Ne. To se děje. Tak kde jsou nějaké lidé už? Tak já jsem třeba ráno. Ráno? No. Jsi stíhal? Tak ty jsi taky vrozen, abys to udělal. Ne. Jsi schopný obrazně jak stálo v 7, tak... Pojďme si nemohu udělat tady to. Hmm. Tak co, tak tady budou dveře? Já. Počkáš tak chvilku?
Tak jsem tu. OK. Jsem znáš. Jo. Co jak to tam bude? Vysoko velký barák, ne? Co je, bude všetko tam? Tak co to ještě bude? Vidíš. A to je určitě, že bude dobře. Tu. A určitě aj to. Co vymýšlíš nebo stojíš podle něčeho? Jsem si našel jednu trochu pěkné. Tak. Já jsem zatím nechal tak. Co? Co to tam bude? To bude tak jako keby kovácká dělňa. A tak. Já teď uskupím trošku tam a to. Jaká pyramida se tady vytvořila. Tak to jde. Tak. Check up then. Já trošku si vyskopím, jak tady budeme potom stavit tady maják tu plochu. To je, jak můžeš bude dělat. Oh, very nice. Prvý, ne? Byla pyramida, ale už není. Tam to je trošku větší, já jsem to robil trochu malé, trošku je to malé, tak to mám z obrázka vyčítat, jak je to má být velké, těžko.
seznam, jaký to je. Teď než je chytně, tak to vypadá. To je mělo nic chytnout. Už to dáš takhle sám. Chceme tam trošku i nerobit toto podváhu. Test. To nemá něco řeč. Chceme však ještě i ty bloky. Ty bude hoří střecha. Vás to. Tak hoří, no. Prechytne. Tak já rovím ochran. Zkus, mám to zkusit zase. No. A jde již tak, jo? Ta střecha, to je jediný, co to může chytnout. Tak uvidíme. Platí mi to dobrý. Myslím teoreticky mohlo by mohlo být trošku takovou dírku. Že by to jakože išlo tam. To jsem to nechal. Dobrý. Třeba by ti tam nechytlo to dřevo. Které? No tohle. Tohle. Tomu taky. Ještě. Já jdu, že pojdu ještě schodit po kamaráku. Tady to je zatím dobrý ten oheň. No už by nemal, si myslím. Aha, pro mě jen něco už. To je nic nehoří. Nepřáníš to trošku s těma kovernama? Ne, to bude bývat pravý kováč. Dobrý. Už asi nechytne. Zase jdem hrajkať. S čím? Musíš všetko? Tak máš tak udělat tu cestu? No tak cestu jsem robil asi tu jistou, jako bude tu naj. Chceš udělat jinou? Však děkuji do věci. Mi to spadnu, tak jak zatím nechám. Tak. Aby to už nic nechytne. Proč jsem mi poorál? Vypadá to dobře podle mě. Já si myslím, že to je špatný nápad, ne? Tak pěn. Sluce nechat jako, že jsem tam aj trávo někde. No, to už nic neřekneš. Tak. Tak já nevím, čiž myšlenky.
No, dobré. Co si vyrobili? Počkej, tak abadu něco docela. Přičelo mi na těl, co se zbězlo. Tak, dobré. To se ničí. Už si trávu si sem dej. No a... Ale, vajíčka. A ovce. Ha! Co hodil jednu vajíc a zrovna se budu jíhat kuře. To je dobrý. Tak. Máš, co máš být? No, tak ještě baráček a... Zatím nic nehory, no. Sekira. A natočilo 32 minut, tak. Chceš ten díl mít další, nebo... To ještě tak uděláme za kamerou, řekni si. Tak, no to je jedno, jako. No taky. Mě už se nechce stavět. Tak doděláme s tím, ukončíme to. No. To máš to dávat, no. A je počkej na slunce. Hore, hore, hore. Teď to bude trošku jiné. Jaký skotenky nebo bloky? Tak to je obyčejné těnké. OK. To je tady, mě taky. Tenké. Nevím, či také asi skoro bys měl tak to iba. Říkal jsi tenké? No jo, tak to. OK. A ještě sem. Aspoň se mi to má líp dělat. Chce ji vyplnit? Tím dřevem? No. Tak. Tam. Tak. Aha. Koukám, že ty moje dveře, co jsem sem dal, to jsem pěkně hodí. Tak, dobré. To by ho redničně mohl si myslím. Tak ne. Jsem na schodu toho města s celou robotem, tu skobu. Tak, myslím, že to je to. Tak. A kde chytli ty schody, Zekir? No, to je dělalko, si myslím. No, když tak to příštím dělat nebudu. Nic zhoršího se stát nemůže. Schody a to drevo, co ty tak blízko. To vždycky ještě tamhle by mohl schořit, co? No, a tam ten, ale jinak už nic. No, tady všechno video byly, takže se představili já. Tak a to bude po velkou minohara. Ještě tento dom se dostaví, jo. Tak to ukončíme. Počkej, takhle mi bude vidět oba dva. Či nějak takhle jsem byl. To ty na to. Myslím, že ještě z toho blbostí hlavy. Tak. A tě vidět tvůj pěkný skin.
Tak jo, nějak mi to teda prvníček ukončíme, děkám za schýnutí, ufám, jestli vám video líbilo, pokud to zapeňte uhodnotit, ufám, jestli vaše vám si přičte něco, jsme to dneska stihli. Větší než tato je postavička. No tak já jsem tam dodělal vzadu osvětlení tý... Já to ti hejbe držka. Osvětlení tý cesty, co jsem vede, dělal trošku design v tom mostě, mostě baráku, co stavil za kameru, a teďka jsme tady postavili tenhle ten baráček, no a znamená ještě trošku... Zjem. A znamená ještě trošku ta zrovna, tam bude budoucí maják, ještě někam. No, a... Jak se to otvárá, zatvárá? Vlastně někdy u dalšího dílu. Ahoj. Čus.